A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Bára Basíková. Bára Basíková je naším častým hostem, i když tak jako disproporčně, protože jsem zjistil, že doteďka si byla jenom v Uvolněte. Mm-hmm. A že vlastně od té doby, co jsme na Primě, tady ještě nebyla, což nevím, jak je možný, že se stalo, že máme takovou dlouhou prodlevu. Dlouhá je ta prodleva, ano. Dlouhá prodleva. Nicméně, tak já tady mám takovou ukázku, jenom jak jsi byla v Uvolněte, když jsem říkal, že bych chtěl vždycky, když ano. se budeš vdávat, že bys nám přišla říct, koho si bereš a proč. Já vím. Já jsem se na to včera taky dívala, abych si připomněla, jak vypadáš a jak to tady chodí. No, tady se podívej. No, poznáváš se? Tak to znávám. No, ale... prosím tě, na začátek. Natočila jsem nové album a ráda bych ti ho věnovala. To seš strašně hodná. Děkuji moc krát. Já jsem napsal knížku, rád bych ti věnoval. No já si to máš ráda, ode mě. Děkuji. Když tak ti tam pak napíšu věnování, já ale oni některý taky... to tam nechtějí, protože to chtějí pak dát dál. Tak tam musíš psát takový nějaký neutrál. No, srdečně. Ale tak, děkuji moc krát. Já taky děkuju. A ty jsi dala asi 5 let přestávku nebo dlouho? Mm-hmm. A tak to není tak dlouho v dnešní době. Tady v dnešní době a v dnešní republice 5 let jako to je včera. Není, no a u těch zpěváků tak někdy potřebují trošku tvůrčí přestávku. Nebudem se dívat. No a tak tebe to nějak ruší? Ne, já jsem jenom se právě včera podívala na to, jak jsem tady byla minule, teda to bylo v jiném divadle a v jiném pořadu a na jiný televizi, ale to je jedno. A mýmu synovi tenkrát bylo 9 měsíců a teď je mu 9 let. Ano. Tak je to taková zajímavá. To my tady máme, tady už jsou i vnuci hostama těch, tak to, těch lidí, kteří byli jo. původně jako hosty, tak dneska už jejich vnuci. Ty budeš nějak dadat? Já úplně... jsi si všimnul na tom prvním záběru, jsem taky takhle taky seděl. Já jenom, protože... že tam budou ještě sedět lidi, tak jestli máš čistý... Jo. Si máš čistý ťapky, jako, mám ale... Mám čistý ťapky a i když se to už teda nemenuje Uvolněte se, prosím, tak já se s dovolením uvolním. Ne, to uvolnění je jaksi nekonečný nápis tohle pořadu. Samozřejmě jsme nepočítali, že přijde někdo a zvalchuje ho botama, ale to nevadí. Tak mám se zout. A prosím tě, hudebně se něco změnilo u tebe? Myslím, že jsi jako v tom smyslu, že jsi výrazně nějak vykročila jinam, nebo? Mm-hmm. Já vždycky každým album vykračuju jinam. A teď jsi vykročila kam? Teď jsem vykročila Back to the 80s. 80s, 80. Ale počkej, nejsou 80ky jako 80ky. Ne. Není to žádný Modern Talking, nebo Sandra, nebo jak se jmenovali ty takový ty diskotékový divy. Spíš je to inspirace Depeche Mode, Cure, Davidem Bowiem a tak. Prosím tě, no ale tak ty seš ale přitom doma seš taková ta praktická žena, že jo? Ty nejseš tenhle ten bohemský typ, nebo seš? Jsem. Jo? No. Jak se to projevuje? Že hulím trávu a občas si něco dám k pití. Čili řekla jsi to noblesně, ale dá se říct, že když to jde, tak jsi zhulená nebo ožralá? Ne, prostě nebavím se, jako no, nejdaný každý den, ale ráda prostě... Ne, to já vím, no ale tak... na nějaký večírek, jako, že nejsem pořád zavřená doma. Ne, já nemyslím... Mohla bych dostat vodu? Já mám nějak vyschlo... To nevím, není to pro tebe málo. Ale chceš vyloženě vodu, já tady nemám vodu a tady mám krauzinádu. Tak krauzinádu. Krauzináda tě postaví na nohy. Vypadá pěkně, taky děkuji. Se potom, je v tom ani ty jink takovej, víš, potom se mládne. Ale ne, já myslím, že jsi taková doma, že jsi taková jako starostlivá, vařivá, nebo tak... To taky, vařivá ne. To nejseš. Vaření mě nikdy nešlo a nebavilo a myslím si, že v tom ani nejsem dobrá teda. A co jíš? No, co mi kdo dá? Tak to seš na tom jako my teda. Já chodím strašně ráda do restaurace, teď vy taky, že? No. No a jak ty to máš s kapelou? Máš svoji kapelu? Já mám několik kapel, takovou jako hlavní kapelu, s kterou koncertuju různě prostě
po městech a tak. Samozřejmě občas se sejdeme s Michalem Pavlíčkem. Loni, předloni a předpředloni jsme měli... Koncert, jo? Koncerty. Letní turné po festiákách a bylo to úžasný. No, pak v koncertu s nejrůznějšíma... To jste hráli jako Stromboli staronový? Myslím, já se dívám na ty názvy těch písniček, ono to někdy napovídá. Tady bych řekl taky, že to trošku napovídá slzy, v moři ticha, za sluncem, pochyby, rozcestí. Co se děje? No tak člověk celý život hledá a přemítá o tom, jestli ta cesta, kterou jde, je ta správná. A ty máš už dvě dospělý ty dcery, tak ty ti případně můžou být oporou, ne? Nebo jak ty je to ono dneska? Pozor, dneska ne, ty děti... Ty jsou mi oporou. Jo? Mm-hmm. Oni bydlejí samostatně? Ano, už bydlejí samostatně. No, tak to seš úspěšná. No tak já si myslím, že to je tak nějak úkol každého rodiče, to dítě prostě vychovat no, tak, aby jednou stálo na svých nohách a mohlo být samostatný, soběstačný. Ty pak řekne ve 40, že má slabý nožičky. To se mi snad, doufám, nestane. Tak s děvčaty už se to nestalo, tam už je to potvrzený. Mají svoje domácnosti, svoje životy a myslím si, že jsem je vychovala dobře. Mm-hmm. Máme hezký vztah a vídáme se při příjemných příležitostech, že nemusíme sdílet tu společnou domácnost, no, protože to většinou bývá tragédie. To je první úspěch. No a teď je ten chlapeček, že, který samozřejmě... S nímž mě tohleto všechno čeká a kterýho... To je úplně jiná výchova. Ano, víš, no to jo. Vím, to už jsem zjistila za těch 9 let. Jo. Děkuju za... No, za ne, ale kdybych náhodou si nevšimla, jo, tak jo. Já teda neznám ty dcerky, jak to je, ale ty, co s tím mají zkušenosti, tak říkají, že ty kluci bývají horší. Ono prý se to pak zase srovná v dospělosti. No, tak nevím, ale třeba představa... že dcery si jednou přivedou nějaký partnery, pro mě byla taková zvláštní a když se to potom stalo, tak jsem si vlastně řekla, že ty kluci jako jsou mi sympatický a že to přijímám. Já vím, jako... tak to byla první runda ne, taková. No, ale pak i ta druhá jako byla v pohodě. Prostě, že ten partner té mý dcery je mi sympatický, ale je mi jasný, že partnerka mýho syna mi sympatická nebude. A jak to můžeš vidět dobře? No to tak je. Jo. Tak je, ty my matky jako, že jo, to je rivalka, to je prostě moje rivalka, která mi ho jednou veme, že jo. Ale já zase jsem natolik rozumná, že chci toho syna vychovat tak, doufám, že se mi to povede, aby byl jednou jaksi silnou a pevnou oporou svý ženě a svý rodině, aby to nebyl ten mamánek, který je teďka prý se nějak jako strašně jich urodilo. Plno, no. No, tak aby to byl chlap, aby byl hlava rodiny, aby uměl si po sobě uklidit ty fusekle a tisíce dalších. Proč mluvíš o těch debilních fuseklích? No těma to začíná, že? A není to pravda, no, dobře, ale tak... to máš přežitky z minulosti, dobře, to je bezvýznamný. To jsem řekla takový triviální no, příklad. No, to už neříkej. Tak už to nebudu říkat. To všichni furt opakují, to je úplně bezvýznamná trapný, je, no, nebo jako aby doma pomáhal, zatloukal hřebíčky nějaký, je debilní všechno. No, tak není to o těch hřebíčkách, ale je to o té osobnosti no, prostě, aby... A osobnost, ať klidně háže ponožky, lepší než nějaký pořádníček nula. Hl. Jasně, tak ať přinese domů vejplatu třeba, to by, jako si myslím, bylo... No, kabíne, syna. No, té rodině, že jo, a ty no, svý ženě a těm no, dětem. No, tak taky vejplata, no, tak taky to není všechno, no, ale tak to no, docela dobrý, když... No, já důležitý teda, je no. To důležitý, když jako mají z čeho žít, to určitě. No, ale tohle je zjednodušený schéma z minulosti, aby si po sobě uklízel, aby doma pomáhal. Ne, tak to jsem fakt ulítla, no. No, to jsi taková staromodní, to bych do tebe neřekl si pozve řemeslníka na hřebíčky a uklízečka uklidí. A nepřijde ti to trapný, když si chlap jako doma fakt ani nezatluče hřebík do zdi a zavolá si nějakou firmu? No to je fakt jako taková blbost, že to udělám i já, nebo vyměnit žárovku. A proč bych s tím ztrácel času? A teď to je asi 3 minuty. A proč? Já za 3 minuty víš, co já jsem schopný vyprodukovat za myšlenky? Jsi vůbec teď se schopná představit? Hřebíky to udělá každý, ale co já, třeba mě to teď napadne a kvůli tomu, že ty přijdeš s hřebíčkama, jak já budu zatlouka. A já jsem na hraně nápadu, třeba jsem objevil elektřinu nebo co, kvůli téhle kravině. To padne. A nebo uvažuju o strategii rodiny v budoucnosti. Jo. Já můžu za ty 3 minuty si říct, pojďme koupit dům. To ale velká frajeřina. Ale kvůli tomu, že tam budu to...
No, tak to máš pravdu, no. No a ty ponožky taky takto vemu, už jsem to tady říkal minule. Aspoň vidíš, kudy šel brouček. Jo, jo, ano, ano, ano. V minulém díle jsem to viděla, nebo před minulým. Ano, víc, co ano, je ano. Na to? Dřív házel chleba Honza v pohádce, nebo co? No tak mi hodil ponoženky, no. Tak se dvakrát bohnu, hodím to do koše, přijde paní, vypere a je to. Nebo to pozbírá jo, ona. Ještě přijde paní a vypere, no. Jako tvoje paní? Ne. Ne, paní najatá. Paní na prádlo. No. Jo, takhle najatá. Tak, no paní na prádlo, ona nám přijde uklidit. Dobře, tak co když já... Nejdřív najde prádlo, pak ho jako vypere. A co když třeba můj syn nebude třeba tak existenčně zdatný a jeho žena třeba taky nebudou mít tolik peněz no. A nebudou si moci dovolit paní na hřebíčky a paní na prádlo. Ne, paní hřebíčky nedělají pána. Tak pána, hodinový manžel. Hodinový manžel, no. Spousta jich tam uvízne pak v té rodině, bacha na to. Třeba budou ještě jednou hodinový manželky. Tak na něj jsme po 4 letech. Hodinovej manžel a seš tu 4. rok, ale no, no, když tak... nebude, tak si to nějak vyladěj a tobě to něco udělá sebrat 2 ponožky? Ne. No tak, tak proč tady o tom mluvíme? No, to je fakt, to jsme za úplně a víc než 2 nemá, to ty vztahy ničí, chápeš to? Jo, to máš pravdu. Často se lidi hádají kvůli úplným blbostem. No takovýhle debility. A přesně jde v tom vztahu o úplně jiný věci. Prostě, no, ale pak převážej tyhle ponožky. Ta žena přijde doma a už se dívá, kde jsou ponožky. A ten muž to pozná na tom pohledu. A už tě to dráždí. Ona přijde domů místo, aby si všímala mě, šmíruje, kde jsou ponožky. To je fakt. A ten život se vytratí úplně. To je takže pravda, no. Já se snažím právě v rámci nápravy vztahů za to bojovat, no. A to možná je tím, že teda ty říkáš, ty jsi moderní, no. Moderní a pokrokový člověk, to se byl vždycky, že? No, to jsme tady, když si to hlídám, no. Jo, super, že jsme tady rozebírali ty technologie a jak všichni... Jo, jak seš na tom s tím teď? No, špatně samozřejmě, jsem 100 let jako pozadu pořád, ale doháním to. Mail pošleš? Mail pošlu, diář mám papírový, zapisuju si všechno tuškou, že v tom ráda listuju a telefon mám tlačítkový. Ale já potřebuji telefonovat. Já potřebuji telefonovat. A mě to neříkej, já telefonuju. No já vím, ty myslíš, že mám telefon na prohlížení? Ty máš to pádlo strašidelný, že jo? Jak strašidelný no, pádlo? No to je veliký, je to těžký a to ale není to těžký. A já na tom všechno vyřídím. Včera jsem četla článek, že dneska lidi jsou tak strašně na těch telefonech závislí. Samozřejmě chápu, že se tam třeba řeší pracovní věci nebo neodkladní záležitosti, chtějí být prostě neustále online, ale že vlastně je to neustále, že ne prostě furt všechno sledovat a že průměrný člověk se dneska 45krát za den do tohohle toho, do té placky podívá. Můžeš mi říct, co tam tak jako 45krát najde? Já nevím, já to nejsem. Ty to neděláš a ty ne. Nejseš ten, který ráno tam... vstane a hned už tam... To se podívám ráno. Tady, no. A co mám dělat? Na ten jako? Pohyb dělat? Je mi tak... No a podle tebe mám vstát, tady mám ponožky, ty si nám sedlám, tričko, vezmu si tričínko, trenýrky, no, jako, tak to bys mě doporučila ty jako náhradu, to se radši podívám, jestli není válka ráno, to už bych si triko nebral, že jo. Tohle je dneska moderní komunikace. Já. Podívej, já si tě najdu na Facebooku, pozvu tě na ještě oběd. Ještě ho nemám, no, prosím. Dobře, já to říkám obrazně jenom jako. Přijdeme na oběd a já si pak říkám, to snad není možný, tady vypadá daleko líp a přitom je to ono. A teď si to konfrontuješ, si říkáš, tady je tohle ten... Rozumíš, ono to má svůj hluboký dopad, ale to je krize kvality komunikace těch dvou a je-li lepší ten přístroj, strojek, tak jdou oba na strojek. No, tam ta nabídka je poměrně silná. Je to silná konkurence na jaksi konverzační zábavu. A to smutný. Není to smutný, to je pokrok, rozvoj, věda, lidstvo kráčí. O tom jsme se tady právě bavili asi před těma 15 lety. Víš, to vždycky říká, že už to není, co to bývalo. Starý lidi. Tak. A nám to taky vždycky a já jsem to neřekla dneska. No ale pamatuješ, jak vždycky říkali, co vy posloucháte, no, jak vy za nás to bylo. No, no, za nás ale to... Ale tak jo, občas no. Dcerám připomínám, že jsme stáli ty fronty na ty banány a oni říkají, mami, prosím tě, ale mě to vůbec nezajímá. Nezajímá, no, no. A nebo já v tvých letech a takový. Tak to se tak musí přijmout, jedině tak si zachováš v sobě ten, to tempo a krok doby. A mladistvej prostě... Ono samozřejmě, tam podívej, jeden trapas je,
když vedle tebe sedí mladá slečna, jestli to odevřeš a ona vidí, že SMSky máš takovýmhle písmem, takže tam je to divný. Ještě horší je ale, když tobě přijde zpráva a už jenom podle zvuku člověk slyší, že jsou to 60. leta Nokia nějaká. A teď vytáhneš ten svůj tlačítkáč, no to si babka, ale... to si babka. Já se za to vůbec nestydím. No to si babka, sorry. Tak sorry teda, to nejsem takovýhle magor, ne. Mám normální vyzvánění. Je to jeden to. Chceš doma, Jardo? Ty mě neslyšíš, ještě ty, co neslyšej, křičej. Ještě křičej, ty, co neslyšej. Ale já to... To jsem já, máma! Tak to není. Já se tady těch věcí velmi, velmi striktně straním a distancuju. Vyzvánění je jeden tón tichej. V MHD si to zásadně vypínám. Já jezdím MHD, víš, no, to jezdí, abys byla se pjatá s lidem. Ono je to někdy lepší. Pro ně, tak s nimi jezdí, ano. No. Takže tam třeba vůbec netelefonuju, abych neobtěžovala. A to nemusíš obtěžovat, když veš mít sluchátka. Já takhle vezmu a řeknu, call Miriam. Až se ozve, ahoj Miriam, konečně si zavolá, řeknu hi. A nikdo nepozná, jako no, nikde, že telefonuju. Teď mě to teda ještě ji vidím, třeba děláme. Jo, vlastně vy se ještě vidíte, no. Jasně, no. No tak, no, když je proč. Jasně, no. Tak to já tímhle tím svým telefonem nejenže nevidím, ale já... Ani nevím. Neslyšíš, vej. Ty vlastně děláš, že telefonuješ. Ne, to tě devalvuje. Ukončíme tuto debatu. Dobře. Nečekal tam nějaký jiný host? Ale na konci nám zaspíváš. Zaspívám ráda. Bára Basíková.